Máme ve studiu další dva hosty, symboly, nejen Litvínova a Sparty. Pánové, Josef Beránek a Jaroslav Linka, pěkný večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste proti sobě odehráli nespočet bitev, na kterou spoléháte nebo vzpomínáte nejvíc. Je to finále 2006 Sparta Slavie? To bylo asi nejprestižnější, ale těch zápasů, každý zápas v té době měl svoji atmosféru a vždycky to patřilo k ozdobě ligy. Jo, pro vás taky. Jo, souhlasím. Jak se vám líbí atmosféra tady, jak zatím si užíváte ten zápas? Ne, tak atmosféra je nádherná a je to opravdu výjimečný zápas. Tohle se nestává každý den a je to, kluci si to užívají a já myslím, že to je oslava hokeje. Máme za sebou 40 minut, účty jsou srovnány. Jak se vám líbí výkon vašich týmů? Nejprve začněme Litvínové. Tak nám se povedlo vyrovnat, což bylo hrozně důležitý a já budu rád, když vstoupíme do třetí třetiny aktivně a budeme se snažit ten zápas vyhrát, ale musíme, si jsme se přesvědčili, že Sparta umí do breaku a umí využít svých situací a my si na to musíme dát pozor, ale musíme dát aktivně, aby jsme ten zápas chtěli vyhrát. Je pravda, že těch breakových situací bylo hodně, nebyly vždy, ale řešeny úplně nejlépe. No, nebyly, ale je to jiný pro ty kluky, je to prostě úplně jiná orientace tady na tom ledě. Takže já si myslím, že ten hokej je fajn, je vyrovnaný jak skórem, tak i tím obrázkem na tom ledě. Takže vidíme, co v té třetí třetině. Doufám, že to zvládneme samozřejmě my a rádi bychom tady vyhráli. Vy jste to pojali docela rodině, protože včera při tréninku celé rodiny, partnerky se sklouzávaly, i tohle součástí Open Air. V Litvínově to neplatilo, proč? Trošku tomu i napomáhá to postavení v tabulce a my k tomu musíme přistoupit, že furt jsou to tři body, kterými potřebujeme do soutěže a já si myslím, že každý si to uvědomuje a i ty hráči si dokážou užít, ale užít neznamená, že k tomu je lehčí přístup a těch 60 minut se musí odpracovat. Na straně Sparty vládne asi větší pohoda, i proto je to, řekněme, takové klidnější. No, já souhlasím s Pepou tady a asi kdyby jsme byli v horším postavení, tak možná bychom to brali taky jinak a my jsme rádi, že jsme tohleto kluku mohli umožnit a že si to opravdu užívají a měli tady ty rodiny, děti, takže pro nás super. Víme také, že padl divácký rekord 32 009 diváků. Atmosféra je tady skutečně skvělá, ale vraťme se současnému postavení obou týmu. Blíží se leden, což je doba, kdy se tabulka láme. Co udělat v Litvínově pro to, aby to bylo lepší? Protože herní projev není špatný, ale nejsou výsledky. Tak ty výsledky odpovídají tomu, kde se dneska nacházíme. A já si myslím, že to je o práci. Prostě musí se odrazit se od toho, že ten tým bude šlapat každý zápas. A i když se chvíli nebude dařit, ale myslím si, když někdo k tomu přistoupí na 100%, tak časem se ukáže, že se to někde vrátí a to je pro nás důležitý, aby jsme prostě nepřestávali bojovat. A chystáte třeba nějaké změny, přestupy, výměny? Máme 3 týdny do přestupového období konce. Samozřejmě tohle se řeší od začátku sezóny, ale bohužel ten český trh je, nebo těch možností není tolik a každý tým si hlídá svoje hráče, který mu hrajou dobře a je těžký někoho oslovit, co se nám povedlo oslovit několik cizinců, kteří zatím projevují kvalitu a v tomhle případě musíme jako asi připomenout Spartu, která nám dala k dispozici, nebo dohodli jsme se na dispozici hráčů, který u nás jsou Jarůšek, a nebo Pavelka, který patří k těm lepším hráčům, který nám v tomhle chvíli pomáhají. A přišli také Mahbot a Hedberg, jak jste zatím spokojeni s jejich výkonem? My spokojení jsme a samozřejmě potřebujeme, aby to nás vedlo celý tým, který začne bojovat jako tým a zvedli se všichni hráči a já si myslím, že hráči bojují, ale je zapotřebí udělat nějaké taktické věci, aby ty zápasy jsme byli, který odehráme dobře, aby jsme byli schopni je vyhrávat a to je pro nás důležitý, protože potřebujeme body a není to jenom o bojovnosti, ale o tom, že ty body se počítají a musíme hrát zápasy na to, aby jsme získávali body. Ve Spartě vládne pohoda snad až na ta zranění. O tom, že Marek Papil bude chybět dalších 6 týdnů, všichni vědí, jak to vypadá s ostatními marody. Tak máme zraněného Milana Jurčinu ještě, ten by se měl každým dnem vrátit do tréninku. A ostatní zranění jsou víceméně už otázkou dnu. U Honzy Buchteleho to samý, takže věříme tomu, že budeme zase brzo v plný síle. Pánové, díky za návštěvu, ať se vyvede zbylých 20 minut, zbytek základní části, playoff a ať to šlape, díky. Taky díky za pozvání.